Je škoda na závěr, že jsme dostali ten gól, že jsme se museli strachovat do poslední vteřiny, vlastně, jestli to dopadne tak nebo tak, ale radši jsme to ubránili a jsme rádi za vítězství. Ten zápas byl velmi vyrovnaný, že Kostiča měl dobrý pohyb a my jsme za začátku jim v tom nestačili, ale od druhé třetiny jsme se v tom zlepšili a byli jsme dobrý prostě. Snažili jsme se hrát nejlepší, jako jsme věděli a zdramatizovali jsme to ještě do konce a treba takisto vyzvihnout hru Liberce, lebo vynikajúce napadali, potom výborně bránili a nebylo to jednoduché se nám dostať. Vlastně postupují první a pak vlastně postupují pět nejlepších druhých týmů, takže bychom se rádi umístili, když by to třeba nevyšlo, jsme na tým druhém místě a postoupili dál do další fáze této soutěže. Jo, určitě vyhrajeme tu skupinu a půjdeme dál. Mně se tu hrál hokej dobře, aj napriek tomu, že ta sezóna asi nebyla úplně ideálna, ale mně se to páčilo, takže já jsem se tu těšil. Bylo to pro mě speciální zápas. Já se na to strašně těšil a taky se těším na další zápas Košice a doufám, že jim to oplatíme. Já myslím, že určitě jsme ukázali lidem, jako že umíme vyhrávat, že doufám, že budou chodit v hojném počtu i v extralize.